Takže zdar z lidi, zdravím vás z prosuněné, ale dnes poněkud větrné Venice Beach. Důvod, proč natáčím tohle video, je, že zase se chci vyjádřit k něčemu, a co v současnosti hýbe českým internetem, zvláště na YouTube. Vím, že mě sleduje spousta lidí, kteří jsou mladší než já, a proto točím tohle video, protože si myslím, že to, co jsem si nedávno uvědomil, může být přínosné i pro ně. Nicméně, jak jsem řekl, na českém YouTube teďka hýbou čísly a videa Aleše Vejra, který natáčí videa o bezdomovcích, jak jim pomáhá a tak dále. Já sám osobně na to můžu mít jakýkoliv chci názor, ale nechci tady dělat nějaké reakční video a říkat, že by to neměl nebo měl dělat a podobně. Je to čistě jeho soukromá věc a já si myslím, že pokud někdo někomu chce pomoct a ten druhý člověk o to nějakým způsobem stojí, tak proč ne? Jo? Pokud je to na jejich vzájemné dohodě a pokud oba z toho prostě mají nějaký profit, tak proč ne? Jo? A nicméně, co se týče těch videí, tak já si myslím, že tam je jeden hlavní nedostatek. Když pominu to, že v České republice je spousta jinačích kategorií lidí, kteří by potřebovali pomoct, ať se je může jednat o prostě mladé matky s dětmi, nebo mladé rodiny, nebo třeba i seniory, kteří pracovali prostě 40 let do doby, než je někdo vyhodil ze zaměstnání a museli do předčasného důchodu, z kterého potom nevyžijí. Jo, těch kategorií lidí, kteří by potřebovali pomoc, je mnohem víc, než si třeba myslíte, a není to jenom to, že jsou to jenom bezdomovci. Ne každý člověk, který je chudý, musí nutně žít na ulici. Jo? A co se týče těch videí samotných, a jak jsem říkal, můj názor je takový, že pokud prostě o tu pomoc stojí a on se pomáhá jim, tak jo, pora, nevidím v tom problém. Nicméně, v čem vidím problém, je to, že lidi nedokážou ocenit to, že mimo tu kameru těmto lidem i v tuto chvíli, kdy se vydíváte na toto video, nebo když sledujete jeho videa, pomáhá strašná spousta jiných lidí, o kterých nikdo nemluví o nikom a o nikdo o nich prakticky nic neví. Jo? Je to prostě takhle nastavené jako součást systému a lidi to berou jako samozřejmost. Nicméně, kdybyste třeba přijeli do Ameriky, tak byste zjistili, že taková věc, věci, které jsou v Česku samozřejmostí, v Americe samozřejmostí nejsou. A později uvedu pár příkladů. Ale ten úplně nejhlavnější důvod, proč točím tohle video, je to, že jsem teďka narazil na jedno video z té jeho celé série, protože to nějak blíž nesleduju, ale najelo mi to tam jako doporučené video, a tak jsem na to kliknul, protože to mělo název prostě, že někdo, jeden z těch bezdomovců v nemocnici, a toto téma je mi trošku víc blížší než třeba ostatním lidem. Určitě se ptáte proč, a je to proto, že moje máma pracuje jako zdravotní sestra, možná blíž řečeno zdravotní ošetřovatelka, a pracuje na LDNC, což je léčebna dlouhodobě nemocných. Abyste rozuměli, na LDNC se neocitnete jenom pokud jste třeba bezdomovec, ale můžete tam ocitnout v jakémkoliv věku, když vás postihne jakákoliv nemoc nebo prostě něco takového, co vás dlouhodobě upoutá na lůžko. Pokud se něco takového stane, tak a vy zůstanete na té LDNC, dejme tomu pár dní, nebo dejme tomu pár týdnů, a ona je ta, která s vámi dělá úplně všechno. Ona je ta, pokud prostě nejste schopni se najíst, tak ona je ta, která vás krmí lžící, ona je ta, která s vámi jde na záchod, nebo která vám mění plínky, protože spousta těch lidí prostě nedokážou dělat potřebu na záchodě. A ona je ta prostě, která s těmi lidmi chodí, ty zdravotní sestry prostě dělají s těmi lidmi úplně všechno. A co se týče těch videí, tak je super, že celá republika obdivuje prostě bezdomovce nebo cítí k němu nějakou lítost, že mu omrzly nohy, jako určitě bych to nikomu nepřál, aby se někomu něco takového stalo, nebo aby zůstal na ulici, ale já třeba v těch videích postrádám to, aby někdo prostě ocenil ty lidi, kteří se o ně starají mimo to kameru. I když třeba někteří řeknete, že to je jejich profese, že si to vybrali, jo, super, ok, vybrali, ale takové profese jako zdravotní sestra, učitel, tyhle profese neděláte s tím, že na tom chcete zbohatnout. Tyhle profese musíte dělat s určitým přesvědčením, že se prostě když jste mladí, tak vás prostě něco táhne k tomu pomáhat druhým lidem a prostě pracovat v tomto sektoru, protože vy se prakticky úplně
Do budoucna distancujete od toho, že budete třeba někdy bohatí nebo budete mít nějaké jinačí materiální věci, protože víte, že v tomhle oboru prostě nezbohatnete. Jo? A já takové lidi strašně, strašně respektuju a mám k ním prostě takový obdiv, no, protože já sám vím, že já bych to teď nedokázal. Když jsem viděl to video, v kterém ta zdravotní sestra nebo ta ošetřovatelka tomu bezdomovci ostřihuje ty kusy té černé kůže, prakticky to je odumřelá tkáň, jak kůže, tak to může být i maso, prostě svalstvo, tak a když si to takhle vezmu, tak když si jenom představím, jak moc tohle musí zapáchat, jo, protože nevím, jestli jste někdy cítili, jak cítí zkažené maso, jak jde cítit zkažené maso, a teď si představte, že to maso je prakticky úplně zhnilé, jo. Takže nevím, jestli jste si tohle třeba někdy uvědomili, jak třeba tohle musí zapáchat. A tihle prakticky zdravotní zaměstnanci, kteří tam jsou, se o něho starají, snaží se mu pomoct, ty nohy zachránit, snaží se, aby ty následky byly co nejmenší. A potom třeba se nad tím ani nikdo nepozastaví, lidi to berou jako samozřejmost. A to si myslím, že by v těchto videích mohlo být nějakým způsobem zdůrazněno. A strašně bych byl rád, aby to nebylo o tom, že ten bezdomovec je hrdina, protože mu omrzly nohy, ale je to, když už tam leží v té nemocnici zadarmo a všechno, aby tam prostě bylo zmíněno to, že ta zdravotní sestra, která u něho tam pracuje, nebo ten doktor, tak prostě to dělají, protože mu chcou pomoct. A je to to, jaký bude jeho zdravotní stav, je hlavně jejich zásluha. To, jak oni odvedou prostě kvalitní práci. To, jak mu to dobře převalí, jak mu to dobře převážou a podobně. Jo. Pro mě, když jsem tohle viděl, jak mu ta zdravotní sestra ostřihuje ty černé kusy té kůže, tak jsem si prostě úplně uvědomil, jaká je moje máma frajerka, že tohle dokáže dělat. Protože já bych toto opravdu nedokázal. Já když jsem se třeba o tom bavil s tátou, tak táta mi řekl úplně to stejné, že on prostě udělá toto, dokáže postavit dům, dokáže udělat tohle, ale něco takového, pracovat s lidma na takové úrovni, tohle by opravdu nedokázal, jo. Není to pro každého a určitě ne pro každého, jo. Musíte si uvědomit, že když někdo pracuje v takovém oboru 20 let, tak asi k tomu cítí něco víc, než prostě, že to bere jako práci, jo. Takže co se týče těch videí, byl bych strašně rád, kdyby tam bylo nějakým způsobem prostě zakomponováno, nebo nějakým způsobem nějak, abyste si to uvědomili, protože ta hlavní kategorie lidí, kteří tohle sledují, bude mít tak kolik? 13 až 20 let maximálně. To znamená, pokud to právě sledujete, tak zkuste si uvědomit, že mimo to, že tam někdo točí na kameru, jak jim posílá balíčky nebo a podobně, tak zkuste si třeba uvědomit, že ten moment, kdy sledujete to video, existují desítky, stovky a tisíce lidí, kteří prostě těm lidem pomáhají, a nejenom jim, ale pomáhají všem, kteří si tu pomoc zaslouží a kteří o nich stojí, akorát o nich nejde vidět. Jo, a byl bych strašně rád, kdyby třeba v té nemocnici konkrétně, když tam půjde, aby třeba dělali té sestřice aspoň blbou bomboněru, nebo aspoň aby jí poděkovali místo toho, aby třeba řekli, že ta sestra má krásné kozy. Jo. To je, myslím si, že je lepší, kdyby to prostě ti mladí lidi viděli tu druhou stránku toho, že ne všechno, co se děje, je automatické, ne všechno prostě na světě funguje takhle. Dejme tomu, kdybyste přijeli do Ameriky, tak byste koukali, jak se tady bezdomovci mají. Můžete si přijet do downtownu Los Angeles a tam uvidíte totální obrovskou čtvrť bezdomovců, všude bordel, nikdo to nezajímá, nikdo se o to nestará, ti lidi nechcou pomoct, jo, je to. Tady ani lidi, kteří pracují, si nedokáží dovolit prostě jít do toho do nemocnice jen tak lehnout prostě na pár dní, aby se tam o ně někdo staral, protože to nejsou schopni zaplatit. Zdravotní služby nebo jakákoliv zdravotní politika je tady tak drahá a nikdo si ji nemůže dovolit, proto spousta Američanů, kteří jsou třeba výdělečně činní a pracují, ale nemají už nějaké peníze na zbyt, chodí bez zubů, nemůžou si dovolit ani plomby a tak. Takže české zdravotnictví bych řekl, že je až moc solidární na to a nikdo těm lidem, kteří v něm pracují, nedokáže prostě projevit ten respekt a tu úctu. A právě já si myslím, že když tyhle videa sledují 100 000 lidí, když ty videa dohromady mají prostě x milionů zhlédnutí za celý měsíc, tak si myslím, že je to úplně skvělá věc na to, aby se to nějak prostě zmínilo, že ti lidi, ti zdravotníci, jsou opravdu frajeři a zaslouží si fakt jakože veškerou úctu. To je to stejné, jak tam byla někde nějaká zmínka, že někdo někomu dal telefon a teďka už máš telefon, tak kdyby něco, tak si můžeš zavolat prostě 112 a oni prostě pro tebe přijdou a postarají se o tebe. Jo, jenomže průsér je to, že zase, jo, ti zdravotníci určitě, nevím, já si nedokážu představit třeba přijet nějakému bezdomovci třeba ve 3 ráno, jako
jako lékařů rychle zachrane a teďka zjistí, že on je třeba úplně pod vlivem, že je třeba agresivní nebo něco, já nevím, co bych třeba dělal, jo. Za mě tíhle lidi zase, totální respekt, absolutní frajeři a každý, kdo to nějak neuznává, tak jako nevím, no. Myslím si, že to poselství těch videí, i když vím, že to je prostě reality show, že je to hlavně založené na to, aby tam byly čísla, aby to bylo, mělo sledovanost, tak když už to tam dáváte, tak fakt dal bych tam prostě pár sekund, byl bych za to strašně rád. A myslím, že třeba i lidi, jako kdybych si představil moje mamku v té situaci, která tam stříhá tomu frajerovi tu černou kůži z toho, tak by kdyby potom, kdyby za někdo přišel extra, někdo, nějaký přítel nebo něco toho člověka, který tam leží a poděkoval jí, dal jí bomboněru a řekl jí, že cení její práci, co za něho udělala, že mu třeba zachránila svoji práci kus nohy, o kterou by jinak přišel, tak myslím, že by měla strašnou radost a kdyby tohle viděli mladí lidi, tak myslím, že by to mohlo prostě v budoucnu udělat zase nějakou změnu, protože tihle lidi, kteří to teďka sledujou, tak za pár blbých let budou mít volební právo, budou mít prostě schopnost rozhodovat, jejich názor bude slyšet, budou moc schopni se vyjádřit a podobně. A právě tihle lidi budou tvořit tu společnost, jo? Prostě pokud tam nebude žádná změna, pokud všichni pojedou v těch svých zaběhlých tunelech, tak tam budou pořád sedět v parlamentu ti stejní dementi a bude to stejně na hovno. Takže zkuste se na to, třeba když to takhle máte, prostě udělanou nějakou takovou show a když to sledují ve strašné ranci lidi, tak by bylo rád, kdyby se třeba tenhle názor nebo tahle myšlenka dostala až přímo k autorovi, aby to tam prostě do toho zmínil, že to není jenom o tom, jo, pošlete balíček a ten bezdomovec bude šťastný, jo. Ale zkuste projevit respekt těm lidem, kteří se o ně starají, nebo kteří se starají o všechno, veřejný pořádek, hasiče, záchranáře, prostě na těchto lidech to všechno stojí, jo. A pokud tyhle lidi nebudeme respektovat a pokud budeme brát jejich práci jako samozřejmost, tak to bude v hajzlu, jo. Protože ona to samozřejmost není, jo. Z jednoho dne tenhle štědrý sociální systém může skončit a ten bezdomovec prostě mu ty nohy uhnijou až ke krku prostě na té ulici, jo. Že se o někdo nepostará. Chtěl bych třeba vidět, jak v New Yorku někoho by třeba by někde vzali umrzlinama, jo. By se něho vykašle, by mu řekl, že bezdomovec nemá kreditní kartu a nemá prostě zdravotní pojištění, jak by šel do hajzlu. Ten český sociální systém je štědrý až moc. Bohužel všude se musí makat, i v Americe, i v Česku, všude ten, kdo nechce makat, bude mít problém. Ale i o takové lidi se to Česko dokáže postarat. A jako teďka fakt o hodně víc respektuju moji mámu za to, co tam dělá a ještě dokázala přijít domů, vychovat mě a potom by to mělo aspoň prostě nějaké poselství a nebylo by to jenom o tom, že ten týpek nemá nic, protože všechno prochlastal a prohlaral na automatech a neplatil nájem, vykopli ho z bytu a teď mu všichni posílejte všechno, jo. Nevím, no, spíš by to lepší, kdyby to bylo pro nějaké prostě rodiny s dětmi a tak, jo, ale zase, to by zase nebylo takhle zajímavé, jo. Dobrý, takže tohle je asi všechno. Jak říkám, žádné prostě šílené myšlenky, prostě jenom logika věci z mé vlastní zkušenosti. Takže ještě jednou vás zdravím z Venice Beach. Skoro téměř už ze Santa Moniky, můžete se podívat. A to stejné, pokud tady bydlíte, tak to taky není zadarmo. Taky se musí makat, musíte se otáčet a nikdo vám nic zadarmo nedá. Takže ještě jednou mějte se a u dalšího videa čau.